Zdravím vás, dámy a pánové, u dnešního nadupaného videa. Na tohle video jsem se velmi, velmi těšil. Na žádný jiný video z nových letadel jsem se nikdy takhle netěšil jako na tohle a na náš první let s Airbusem A380. Jak jinak, tak poletíme z Emirates, to je jasný. A poletíme trasu Dubaj, Vídeň. Proč zrovna jsem se vybral na první let Vídeň? No protože ve Vídni jsem byl na prohlídce Airbusu A380 a nenapadalo mě, kam svůj první let bych měl vyrazit, takže jsem zvolil tohleto. Každopádně lety od vás už nějaký mám zapsaný, takže to bude, ale až v novém Microsoftu. Teď si krásně zalítneme s touhletou kráskou a jsem opravdu na to hodně zvědavej. Takže jako první si to letadlo samozřejmě nastartujeme, to je náš zvyk, takže zapneme baterky a zapneme externí napájení. Ten zvuk. To je nádhera. Emergency exit lights na arm, no mobile na auto, navigation light zapneme i IRSka, cruise supply taky zapneme. No a jsme tady. Tak, nažhavíme tablet, kouknu si, jestli tu mám SimBrief data. Tak, už jsem si teda zadal SimBrief ID, takže můžeme dát tady plán. Je z Dubaj, Vídeň, let's go. Tak a vrhneme se teda na tohle, takže dáme si tou náš flight plán. Tady asi yes init, copy if plan request by to mělo být. Tak a dáme tady insert. Cruise flight dneska máme 380, cost index 200 a cruise temperature minus 56. Tak asi tady dáme departure, dáme si tu runway 30 pravá, sit máme DAVM 4F a dáme tady to krásně nice, dáme tu insert, potom tu dáme Vídeň, runway 16, approach máme ILSko, star máme na té dvojitý V, no a můžeme tady dát tohleto insert. A měli bychom teda mít náš flight plan, což zkontrolujeme si to. Tak bohužel tady nemám ale mapu do Dubaje, jelikož nemám Navigraf, takže se musíme bez toho obejít. Takže flight plan máme, co tu máme dál? Fuel and load, OK. Takže to půjdeme krásně sem, dáme tu instant, nechci, aby to trvalo. Dáme si tady krásně SimBrief a dáme load. Dneska máme 463 pasažérů, nahoře krásně tady v první třídě taky už jsou, tyjo. Je to skoro plný, tyjo. Tady poslední místečko. To je dobře udělaný, tady ten spodek a krásně vršek. To je fakt jako dobře. Tady aspoň vidíme, že tady to je úplně hořešek plnej a tady chybí pár míst. Tak, fuel tady zase. Můžeme tady dát instant load. Ať nečekáme. Dneska máme 76 000 kg paliva, takže to půjdeme zadat sem. Tak a nějak takhle to asi bude. No, asi takhle bych to klidně nechal. Takže teď konc půjdeme na perf, neboli departure, take off informace, ty rychlosti. Bohužel tady fly by wire nemá nic, s čím bychom si to mohl vypočítat, tak si to vypočítám krásně tady v SimBriefu. Takže V1 máme 144, V-rotate 151, V2 156, klapky budeme mít na 1, select temperature 66, no a dneska nepůjdeme na Togu, ale půjdeme na Flex. Úplně nevím, jak tady mám vypočítat trim, SimBrief to nedokáže, a já nevím, jak to mám vypočítat, každopádně, nevím, dáme tam třeba 40%, a upřímně ani nevím, tyjo, proč mi to nefunguje tam dát. Upřímně na joysticku to nemám nikde nabindovaný. Nevím no, ten trim je nějakej, tyjo, nevím. Nechám to být a uvidíme, když tak potom. Tak, zapneme si tady tohle, trafik určitě taky, letiště klidně můžeme taky a to může být ti vše. Tak ještě QNH máme 10, 12, dáme tady 12 000 stop jako první výšku základní, potom to budeme zvyšovat a zvyšovat. Tak a my se ještě tady půjdeme podívat na plán. No, narazil jsem na menší problémek, takovýhle approach úplně nevím, jestli má být. Abych rád vymazal tady ten bod diesel, ale když na to klikám, tak to nic nedělá, když kliknu na tenhle bod, tak to můžu vymazat, ale to nechci. Tak já nevím, jestli se to třeba nějak časem spraví, anebo to budeme muset dělat přes heading. Vůbec nevím, každopádně necháme to teď zbejt. Udělali jsme to, co jsem chtěl udělat, takže můžeme pokračovat, zapneme teda všechny fuel pumpy a že jich je hodně. Můžeme zapnout i APU.
Tak, APUčko máme nastartovaný, seatbelty ještě zaprem, můžeme tady odstranit jetway, GPU, no a můžeme dát prepare for pushback and departure. Aha, takže vypadá, že GSX opět nereaguje, to je teda pecka, nereaguje přímo na to, co bych potřeboval, aby reagovalo, takže to uděláme po staru a půjdeme asi přes tohle, no. Tak, počkáme, až se nám zapojí nebo napojí pushback, zatím tu zaprem APU bleed, beacon light, tak a my budeme chtít pushbackovat. Doprava takto sem, protože dráha je tam tím směrem. Tak jo, odbrzdíme. No to jo, a pojďme. Jako musím říct, že je to docela hodně extrémní, no. Každopádně dáme tady engine start na start a zapínáme motory 1 a 2. Tak, myslím si, že to stačí. Parking brake set, vypneme pushback a můžeme startovat motory number 3 a 4. Tak, oba motory máme nastartovaný, takže engine start na normal. Vypínáme APUčko, klápky 1, zvuky krásný. Flight control full left, full right, full up, full down, full rudder left, full rudder right. Ale že by trim už šel, yes, ne. Jo, trim už jde, já jsem si to nastavil na ten můj joystick, takže si tam dáme 40. Tak, zapneme tady T-cast, to by mohlo tak nějak bejt. Klapky máme, speed brake in armed, auto brake máme, takhle to má bejt teda. Ne, teď je to na RTO, OK. Take off config test, normal. No a my můžeme krásně odbrzdit a naše první taxování s Airbusem A380 právě začíná. Tak a my vstupujeme na dráhu, takže zapínáme landing lights, takeoff lights, kameru taky můžeme zapnout, ale tady to není, bohužel tady to není vidět, tady to neumožňují kamery, myslím jako Microsoft, ne jako fly-by-wire. Tak krásný line-up, parking brake set, takže tohle všechno máme, logo lights bohužel tady nejde zapnout. No a my to nemusíme zdržovat, můžeme jít rovnou na to, tak jo, odbrzdíme 50%. Stable, flex, pojďme na to, užijte si zvuky, teď vám do toho nebudu mluvit. P1, rotate.
Positive climb rate. Gear up. Tak, pozitivní stoupání, dáváme tam autopilota, taxi lights můžeme vypnout, spíš take off lights můžeme vypnout. Tak, mod climb, no spíš thrust climb, no a flaps up. No a jsme ve vzduchu, dámy a pánové, náš první departure s největším dopravním letadlem na světě. Právě odstartoval, neskutečná paráda to je. Krásně máme 10 000 stop, takže vypínáme landing lights, wing lights. Seatbelt signs necháme pro jistotu zaplý, já jsem koukal, že v Dubaji jsou teď nějaký turbulence malinký, nebo ne v Dubaji, okolo Dubaje. Takže seatbelt signs necháme ještě zaplý. A samozřejmě tady máme volantu, takže tady jsme stáli, takto krásně jsme jeli přes dráhu. 12 pravá, 30 levá a takto krásně podél naší dráhy a až sem krásně. Krásně na naší dráhu. Takto jsme zlétli a letíme směr. Krásně Vídeň, která bude to trošičku trvat, máme pocit nějakých 5 hodinek. No teď jsem se díval dokonce 6, tak standardní tlak. No a my tam krásně už můžeme dát naši finální výšku, což je 380. No a to je pro začátek videa všechno, doufám, že jste se užili. My se zase uvidíme někde před klesáním, takže užijte si let a zatím. Tak jo, já vás tady vítám po 5 hodinách a 13 minutách. Už jsme těsně před top of descentem. Takže to znamená jediné a to, že si uděláme tady approach plán, nevím proč to tu mám dvakrát, jsem si dám fly plán. Takže Magwind máme 110/2, takže by tam nemělo
fouká to jakoby hodně. Venkovní teplota je 4 stupně, což je docela zima. A QNH je 10-13. Takže 10 000 stop máme aktivovaných, nebo daných, teď to tam zaktivujeme. Tak a jdeme na klesání, zapneme ještě seatbelt signs. A my jdeme po 5 hodinách a 20 minutách přistávat. Těším se na to, ale ten approach bude trošku divoký, jak jste mohli vidět na začátku. Tak uvidíme, nejspíš tu uděláme přes heading. Ale já vám popřeju krásný klesání a my se uvidíme zase někdy dole. Tak zatím. Tak jo, už jsme na finalu, takže flaps full, gear down, zapneme tady take off light, no a můžeme jít na to. Tak jo, jsem trošku nervózní, ale to bude určitě dobrý, takže vypínáme autopilota, obrovský letadlo je v mých rukou, no a my jdeme s tady tím velkým krasavcem přistát po skoro 6 hodinách. Touchdown, reverse. Reverse pryč. No a my krásně, pěkně tady už jedeme z dráhy. Musím říct, že se mi přistálo hodně dobře. Uvidíme, jaký bude landing. Každopádně klapky nahoru. Tak a my jedeme krásně zaparkovat. Přesně vím kam. Koukám na to vedle sebe ten landing a myslel jsem teda, že to bude lepší, ale ta volanta to strašně zkresluje, jo, takže si myslím, že to tak nebude. Potom samozřejmě můžete ohodnotit podle replaye, jestli to tak bylo či nikoliv. Tak a je to tady pěkně F23 stojánka. Tak pojď mi. Musím úplně... Kam mě to až zavádíš? No, já si myslím, že to takhle stačí. Takže můžeme dát krásně parking brake a vypneme všechny tady motory. Připojíme tady GPU, mostu krásně dáme. Externí napájení máme zaplý, takže vypínáme APUčko. Vypínáme i seatbelt signs, navigation, beacon light. Všechny tady ty kamery povypínáme, ta kamery světla. Všechny fuel pumpy povypínáme. ARSka taky. No a vítejte ve Vídni. Takže náš approach vypadal nějak takto divoce. Nevím proč, ale ten approach se mi z nějakého důvodu špatně udělal. Byl bych rád, kdybyste mi napsali, díky čemu to bylo. Takže tady jsem to odpojil a udělal jsem to přes heading. No a landing dneska byl minus 437. Je to takový tvrdší, ale ta volanta to strašně zkresluje, jo, takže to nemůže být taky pravda. Jsem zvědavý, až kouknu na replay, tak jestli to tak bude sedět nebo ne. Každopádně jsme zaparkovali sem takhle na F23, kde nejspíš i normálně
parkuje A380, mě to tam psal, že to je moc malý, kde když se na to podíváme, tak jako fakt je to vyzobrazený, že to zabírá dvě tady ty místa, takže vedle mě se asi už nikdo nezaparkuje. No možná trošičku jsem to přestřelil, ale to je jedno, je to náš první let s tady tím velkým letadlem. Pište mi určitě další lety, budu rád za vaše nápady s tady tou kráskou. Doufám, že se vám video líbilo, dejte tu like, odběr, připojte se na náš Discord, který je dole v popisku. Taky bych chtěl poděkovat všem členům tohle kanálu a speciálně Fly Ondrovi za jeho neskutečnou podporu. No a my se uvidíme u dalšího videa. Tak zatím čus.